Pardubickou ČSSD zmítá jeden skandál za druhým. Poslední událostí je rezignace poslance parlamentu Miroslava Váni, který rezignoval na funkci krajského předsedy strany. Vasmu zlomila tajná nahrávka, kde údajně potenciálnímu sponzorovi strany vysvětluje, jakým způsobem vidí situaci po krajských volbách. Hejtman musí být teda trošku utěsnanej do nějaký ažurity. Já to teda do něj hustím, jak do jalový krávy, já mu říkám, Mirko, on se nevylečí, on pokud nebude chycenej, takže ho někdo bude držet takhle za koule, za varlata, tak ti zase začne ukazovat ty cedulky a začne děbat všechny a nic. Křeslo v poslanecké sněmovně se Miroslav Váně opustit nechystá. Nahrávku považuje za falzum, i když připouští, že je na ní jeho hlas. A další Váňa rozbouřil jindy stojaté politické body na Pardubicku. Tentokrát se jedná ale o trenéra dostihových koní a žokeje Josefa Váňu. Ten se prý snaží spasit pardubický dostihový spolek a pronajmout si pardubické závodiště na desítky let. Údajně má připraveny i partnery pro legendární dostih Velkou Pardubickou. S tím ale vedení města Pardubic jako největší akcionář dostihového spolku nesouhlasí. Nechce ztratit vliv na tradiční sport východočeské metropole a hodlá vyvést z problému společnost vlastními silami. Policie obvinila 36-letého muže z Rychnovska už ze třetí vraždy. Zadržela ho kvůli smrti seniorky v Týništi nad Orlicí. Později přiznal další oběť a v pondělí třetí. Svého příbuzného z Prahy zabil v únoru 2011 a hodil ho do studny u domu v Lípě nad Orlicí, který sám používal. Provozovatelé menších ski areálů v Orlických horách si stěžují na nedostatek lyžařů. Do hor přestávají jezdit nejen cizinci, ale i Češi. Může za to hlavně počasí, které z kraje lyžařské sezóny odradilo řadu návštěvníků východočeských hor. Začátek sezóny se vůbec nepovedl, protože nenapadl sníh. Navíc, i když máme zasněžování, všechno bylo připravené, tak nemrzlo, takže začátek sezóny byl úplně špatný. Pak malinko v půlce ledna napadl sníh, začalo se ochlazovat, takže od půlky ledna fungujeme. Další problém je v tom, že menší ski areály si nemohou dovolit nákladné reklamní akce. Ví se o nich málo, spolehnout se tak mohou většinou pouze na místní lyžaře a snowboardisty. Tyhle menší střediska budoucnost samozřejmě mají, pokud bude sníh, pokud nám bude přát počasí. A střediska jsou výborný pro rodiny s dětma, s malýma dětma, začínající lyžaře, kteří se tady můžou naučit. Máme tady instruktory školku a teďka čekáme na jarní prázdniny, ale kopec máme ideální, fronty žádný nejsou, takže teďka už to je dobrý. Vlekaři v menších areálech musí kromě jiných atrakcí vycházet vstříc i těm, kteří nemají přes den čas vyrazit na lyže. Večerní lyžování, středa, pátek, sobota, na přání by se dalo řešit jinak. Je to zpestření pro místní i pro návštěvníky, takže lidem se to líbí, choděj. Chodit budou lyžovat, ale jen v případě, že se teploty udrží pod bodem mrazu. A to se dá vzhledem k předpovědi nejméně do konce týdne předpokládat v takové míře, že nám to až nemusí být milé. Dostavbě dálnice D11 z Prahy až do Hradce Králové už nebrání po 17 letech sporů s farmářkou Havránkovou konečně vůbec nic. Farmářka svých 124 hektarů směnila se státem za pozemky o podobné výměře a ještě dostala 94 milionů korun. Sestra farmářky se zachovala navíc nečekaně, když poslední políčko, které by dostavbě mohlo bránit, dokonce státu darovala. Dostavba dálnice D11 by měla s rychlostní silnicí R35 odlehčit přetížené D1 a spojit severní a východní Čechy s Moravou. Průzkumné práce by měly začít v průběhu příštího roku a dostavba dálnice D11 ke krajskému městu, která bude stát zhruba 1,5 miliardy korun, pak v letech 2013 a 2014. Něco se daří, něco ne, právě u nedokončené dálnice D11 se nachází už čtvrtý rok neuvěřitelný šlendrián. Ředitelství silnic a dálnic tady za miliony v polích postavilo železniční přejezd, který vede od nikud nikam. Tenhle železniční přejezd byste na mapě zbytečně hledali, žádná navigace vás k němu nedovede. Je obklopen lány polí, nevede k němu totiž vůbec žádná silnice ani cesta. Stojí tu sám jak voják v poli, měl sloužit pro přepravu materiálu pro stavbu a pohyb po stavbě, předběhl ale dobu. A co víc, jen 100 metrů od tohoto samotáře je jiný funkční železniční přejezd. A teď jedno krimi téma, o kterém se na Pardubicku hodně mluvilo, jako o vyřizování si účtů v podsvětí. Rvačku mezi ostrými pardubickými hochy a kosovskými Albánci, při které došlo loni v létě před pardubickým železničním nádražím až na nože a pistole, teď začíná rozplétat krajský soud v Hradci Králové. Z pokusu vraždy je hlavním obžalovaným syn pardubického podnikatele z bývalé Jugoslávie. Ten ovšem tvrdí, že v době incidentu byl u své přítelkyně v Kladně. Jestli se tedy podaří prokázat státní zástupkyni, že nůž do břicha jednoho z členů pardubických ochranek zabodl právě mladý kosovský Albánec, se uvidí v nejbližších dnech.
Východočeští výrobci studené kuchyně se v těchto dnech nezastaví. Je čas firemních bilančních večírků a u posezení přátel nemůže chybět občerstvení. Pryč je totiž doba, kdy každý na oslavu něco přinesl. Tak nějak jde všechno, chlebíčky, bagety, saláty, obložený mísy. Teď je období právě rautů a společenských akcí, kdy lidé si objednávají jednohubky a ty mísy na takovýhle akce. Studenou kuchyň děláme pro veškerou klientelu, kterou můžeme našima výrobkama zásobovat, to znamená jak pro firmy, tak pro soukromí osoby. Zákazníci ale kladou čím dál větší důraz na čerstvé zboží. Občerstvení chtějí mít od prvovýrobců, často v šibeničních termínech. Veškerá příprava probíhá už od 3 od rána a vlastně, aby ten zákazník to měl na pultě co nejčerstvější zboží a je to všechno na objednávku, to znamená, že nic na sklad, takže všechno je čerstvý. Máme jeden obchod v Hradci Králové, kde si můžou případnou objednávku vyzvednout nebo přímo v Rábech na výrobně. Objednávat se dá telefonicky nebo přes internet. 3 dny objednávka dopředu. A nejdůležitější je samozřejmě cena. Nakupovat u prvovýrobců má své opodstatnění. Ty ceny jsou, dá se říct, výrobní a tím pádem ušetřejí. Firmy už větší zakázky sami dovážejí, a to v moderních chladírenských vozech. Pak už stačí jen dávat táci na stůl. Na projekt Státního fondu životního prostředí Zelená úsporám nebudou v dobrém vzpomínat rozhodně členové bytového družstva SBD Družba Pardubice. Družstevníci šance využít dotace v dobrém využili. Nechali si udělat například na tomto domě a jednom dalším zateplení. Z dotací dohromady za více než 2,5 milionu korun. Až při podpisu závěrečné smlouvy se ale družstvo dozvědělo, že nesmí po dobu 15 let změnit účel užívání bytu a za tuhle podmínku bude ručit i v případě, že bude byt převedený do osobního vlastnictví anebo na někoho jiného, jinak bude muset dotaci vracet. To nechce vedení družstva riskovat, protože byt na nového vlastníka do osobního vlastnictví převést podle zákona musí, ale nechávat si břemeno možné změny užívání na sobě nechce, takže zateplení nakonec zaplatili ze svého právě družstevníci. Celkem 24 vagónů, které zabavili na nádraží v Pardubicích kontroloři daňové správy, půjde do aukce. Ve vagonech přitom je přes 1 400 000 litrů nafty. Hodnota zabavené nafty bez spotřební daně a DPH je kolem 17 milionů korun. Firma, které tyto pohonné hmoty patří, je podezřelá z daňových úniků. Doposud celníci zabavovali jen automobilové cisterny, vlak zabavili poprvé. Pro finanční úředníky je akce v Pardubicích zcela jednoznačně rekordní, protože za celý rok se podařilo zajistit pohonné hmoty z něco kolem 26 kamionových cisterén. Dostihový závod Velká pardubická Steeple Chase ustoupil plochodrážní Zlaté přilbě. Kvůli liknavým postojům obou stran reálně hrozilo, že se dvě nejznámější sportovní akce východočeské metropole kvůli termínovým listinám asociací budou muset konat v jeden den, tedy 2. říjnovou neděli. To od počátku kritizovali jak fanoušci sportu, tak i hoteliéři, kteří by přišli o zisky, ale i policisté, kteří si nedokázali představit, jak zvládnou dopravní situaci, když na obě akce míří tradičně 10 000 lidí. Nakonec žokové ustoupili a souhlasili poprvé a naposledy s tím, že se Velká pojede v sobotu, tentokrát právě před Zlatou přilbou. Pardubicemi otřásá brutální vražda 26-letého mladíka. Takové řešení partnerského trojúhelníku už dlouho kriminalisté nepamatují. Stalo se to tady v zahrádkářské kolonii u Pardubic, v domku, kde mladík s přítelkyní žil. Muže v chatové oblasti nalezla žena jeho přítelkyně a oznámila věc záchranné službě. Musela být v obrovském šoku. Viděla ho pár hodin předtím, dokonce se nechala budoucím vrahem odvést na nádraží. Věřila mu, byl to její bývalý přítel. Takovou brutalitu od něj nečekala. On ji odvezl snad prej na nádraží, ona odjela do Hlinska. Ještě jí zařídil ten odvoz, vrátil se zpátky na tu chatu a tam ho ubodal. 38 ranama ho ubodal a většinu z nich směřoval do hlavy. Přesný motiv stále vyšetřujeme, nicméně mohu naznačit, že by se mohlo jednat o vzájemné vztahy. On potom seděl v nějaký hospodě, kde ho našli policajti až po pátrání několika hodinami, protože se vyptávali nejdřív těch lidí okolo něho. Bývalý 36-letý přítel šokované ženy opravdu šel hrůzný čin cynicky zapít do restaurace. Policistům se ale po zadržení přiznal a uvedl, že svého činu lituje. Krátce potom jim šel ukázat i tento nůž, který se snažil ukrýt v porostu. V tuto chvíli už je ve vazební věznici. A ve vězení si určitě dlouho pobyde, spáchal ten nejhorší zločin, nic nemění na tom, že ze žárlivosti.
Hvězdou vyhlášení ankety o nejlepšího sportovce v Rychnově nad Kněžnou byl český reprezentant, desetibojař Roman Šebrle, který právě na Rychnovsku se sportem začínal. Atlet Roman Šebrle. V tom Rychnově byla vždycky velká tradice sportovní, ať už fotbalová, basketbalová, jakkoliv jiná. Takže já jsem začal fotbalem a vyzkoušel jsem si spoustu jiných sportů, včetně toho basketbalu, a zakotvil jsem nakonec v té atletice. Takže odmala, už od základní školy, od pana učitele Baštíky jsem dostával ty základy sportu ve všem a hlavně jsem se naučil ten sport mít rád. Letos čekají Romana Šebrleho hned dva vrcholy, mistrovství světa a olympijské hry. Obou sportovních událostí má v plánu se zúčastnit a bojovat o nejlepší umístění. Za týden mám mistrovství republiky, takže tam se pokusit nominovat na mistrovství světa, pokud to nevyjde, tak jít desetiboj někde v zahraničí, aby vyšla ta nominace aspoň na tu olympiádu. Já předpokládám, že budu muset udělat 8200 bodů, což je ostrý limit Českého atletického svazu nebo Mezinárodní atletické federace na start na olympiádu, protože se tam objevil mladý kluk Adam Sebastian Helcelet a zaplať pánbu za něj, že konečně někdo by mohl vozit medaile do budoucna, takže myslím si, že ten udělá určitě 8200, což je ten A-limit, a v tom případě kdokoliv jiný chce jet, tak musí taky mít A-limit, takže pro mě to znamená 8200. Aby se Roman Šebrle mohl vydat bojovat o zlato, musí být především zdravý. A to v jeho 37 letech znamená skutečně hodně. Teď jsem zdravý, vydržel jsem celou přípravu halovou, zdravý. Možná jsem to trošku přehnal, že jsem trošku víc trénoval, takže teď jsem dobře rozběhaný, ale není ještě taková rychlost. Uvidím, jak to bude právě za ten týden na tom mistrovství republiky, a když nebude, tak věřím, že se mi to povede tam šoupnout do toho léta. A tam budu rychlejší a hlavně teda vydržím zdravý. No. Fanoušci Romana Šebrleho mají pro příští měsíce jasno. Budou mu držet všechny palce nebo pěsti. Je jen málo tak univerzálních sportovců, kteří ještě ukazují světu, že se v Čechách rodí talenty a umí se s nimi pracovat. Do dosti kuriózního sporu s policií se dostali úředníci magistrátu Pardubic, kteří chtějí ve správním řízení trestat řidiče, kteří jeli autem pod vlivem drog. Ministerstvo vnitra totiž z rozpočtu policie odmítá platit znalecké posudky, které by měly určit, jak byl sfetovaný řidič nebezpečný svému okolí. Názory se paradoxně různí napříč ministerstvy. Úředníci na přestupkových odděleních tak váhají, jestli mohou namáhat už tak napnuté obecní rozpočty, protože znalecké posudky přijdou až na 5000 korun a tyto náklady daleka nemohou zahrnout do pokuty v přestupkovém řízení. Nevidomí a slabozrací lidé na východě Čech kritizují nový zákon o poskytování dávek osobám se zdravotním postižením. Například Petru Maškovi z Chrudimska vadí hlavně ta část zákona, která upravuje výcvik vodících psů. Stát na něj bude nově přispívat jen v případě, že bude zvíře cvičeno někým z mezinárodní organizace sdružující výcvikové školy vodících psů, a takových středisek je u nás po skrovnu. Petr Mašek proto chystá podnět Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Na Pardubicku se množí krádeže kabelek. Pobertové si často vyhlédnou především důchodkyně, které se mají jen malou šanci útočníkům bránit. Ovšem v případě těchto dvou mužů, jednoho policejního veterána a druhého sloužícího policisty v civilu, pohořeli. Ti je pomohli zadržet a předali je s celou parádou strážcům zákona.